Takže ahojky, já jsem Shiftounek, já vás vítám u třetího dílu z Crazy Walls. Dneska jsem sliboval, že se podíváme na Lucky mod, ale nebude to tak. Dneska si dáme Team mod, Team, Normal mod, prostě v týmech. Mám tady sebou hosta Crazyho, ahoj. Čau čau. Crazyho kanál máte v popisku videa, natáčí tam různé jiné hry, jaké třeba. Jako třeba FIFU spíš, teď začínám znova natáčet, protože jsem nenatáčel, takže budu let's play z CSK a tak. Takže se můžete určitě podívat a dneska si dáme ten Team mod, ten normální, takže vlastně stejný jako jsme dělali v minulých dvou videích, ale bude to jakoby v týmech. A mám tady, jak vidíte, 14, nebo nevidíte, mám 14 těch hlav tady do toho zombíka, ale já to teďko nebudu otvírat. Nebo tu běhá mini Santa. A tady nějakýho mystery box, máte nějaký secret mystery box, nebo co? Holiday mystery box, to otevřu všechno v příštím díle, ale dneska já jsem si vypnul zvuky, protože tady furt jsou zvuky tady z toho mystery boxu, je to strašně otravný. Slyšíte? Tady to tady furt tady takovýhle zvuky, takže jsem si je vypnul. A já už to nebudu zdržovat a pustíme se rovnou do toho a dáme si Team Normal mod. Takže jsme tady na mapě Jungle. Mám tady takovýhle zajímavý kit, který vám dá kovadlinu a dá vám dvě knížky s Sharpness 2 a Crazy ten kit má taky. Dostal jsem ho z toho zombíka, ty jsi ho taky dostal z toho zombíka, ne? Jo. Yeah. A takže můžete mít Sharpness 3, když to spojíte na té kovadlině, tak máte Sharpness 3 na meči, což je, když máte Sharpness 3 na diamantový meči, to je hodně dobrý. Takže doufejme, že to půjde, že se nám to nějak podaří. Tady ten Team mod se vůbec neliší od toho normálního, prostě v tom normálním, jak jsme viděli, jak jste viděli v minulém díle, je prostě úplně normální mod, tady to je jakoby týmovej. Jediný jako rozdíl je, že tady máte 8 těch secret chestek, tam jich jenom 5 prostě a ta mapa je samozřejmě větší, tady víc surovin, protože pro 2 lidi musí mít víc surovin logicky, ale jinak je to úplně ve všem stejný, všechny ty suroviny jsou stejný, to ten Lucky mod je jiný, ale na ten se podíváme zase někdy příště třeba. Ale snad v příštím videu už. My tady s Crazy máme takovou... Ale tohle je zase tahle mapa. To je ta stejná mapa, jako jsme hráli teďkonc. Máme tady takovou taktiku, že se úplně nehrneme dopředu na ty lidi. Ale naopak jako spíš se držíme vzadu a nehrneme se hnedka dopředu. Prostě všechny zabíjet, spíš jenom počkáme, až se třeba dva týmy mlátíme mezi sebou, tak pak dorazíme ten tým, který to vyhraje. Vím, že je to takový, že to je hnusný, že jo, ale jako musí se to takhle dělat. Protože to tím tak nejlíp získáte killy, nebo když jste prostě v pozadí a pak na někoho přepadnete, když enchantí nebo když craftí. Takže to je naše jakoby taktika. Tady s Crazym. Budeš craftit ten enchanting table, nebo mám vycraftit ten? Kupovat ho budu, jestli myslíš, tak... No, sorry, kupovat. No, jako kup. Jo, vypočuju iron, počkej. Já ještě... Tady vylutuju secret chestky, že jo? Mám 36 iron, takže to je v pohodě, hele, gold. A ještě tamhle jsou secret chestky, kdyby náhodou někdo se třeba díval, pak si to chtěl zkusit zahrát, tak secret chestky jsou... Tadyhle. Musím to tady ukopat takhle. Tady nahoře je secret chestka. Tady takhle musíte dolů po těch liánách. A tady jsou ještě dvě secret chestky. Ale gold tady mám. Nevím, proč sbírám ty šípy, když stejně asi si nebudu dělat luk. No, dřevo si můžu vzít taky, ono se může hodit. A teď si vycraftím. Teď si koupím diamantový meč. A spojím si na kovadlině ty dvě knížky. To stojí, myslím, 3 levely. Jo, mohl bych to dát takhle na ten meč. A pak udělat další meč a spojit ty meče, ale ono jde spojit takhle ty dvě knížky s Sharpness 2, máte Sharpness 3. No, kolik mě to bude stát? 4 levely, tak já si udělám 4 levely, jo, a pak ti to hodím. A ještě mám redstone, jo, takže když tak koupím ještě další. Teď mám diamantový meč Sharpness 3, což je super, protože jinak bych tady musel enchantit ten meč a to by stálo hrozně peněz, a nebo hlavně hodně XPček. Máš ten enchanting table? Jo. Dobrý. Tak já koupím ještě ty lahvičky. Kolik máš redstone? Tady máš 4. 20. A zlato nějaký ještě máš? Zlato je, jo. Jo, super. Tak já si koupím, máš ten meč, všechno. Mhm. Unbreaking 1 zase. Tak já si enchantím armor. Máme do spadnutí zdi ještě něco přes minutu, těch zelených. Jinak pravidla jsou, jak jsem řekl, už asi 3x, ty pravidla jsou úplně stejná jako v tom normálním. Ale projectile protection, ten jsem vůbec nechtěl, protection. A Projectile Protection, tak já zkusím ještě nový tohle a nový tohle. Protože tam mi padly blbosti. Trochu mi přijde, že se to seká, ale ne kvůli mně, ale kvůli tomu serveru. Ale, super. Unbreaking a Blast Protection, to je k ničemu, to si tam dám radši ten Projectile. Protection. Dobrý, tohle vyházím. Já jsem koupil všechno. Jsem utratil všechen redstone a už nemám na to. A tady máš kovadlinu jednu a jdem. Díky. A už nemám na to, na ten potion, který jsem chtěl koupit. Jdeme dolů, protože tady na té mapě, jak jsem šel minule, tak se dá, nebo tady na té mapě jsem nebyl minule, protože ty mapy jsou samozřejmě jiné. Ale dá se jít tady spodem, jak jsem šel i v minulém díle. Jak vidíte, tady spadnou ty zdí, ale dá se jít spodem k soupeřům, takže to my takhle uděláme. Máme 11 minut do spadnutí zdí. 5 vteřin, teda 11 minut, 11 vteřin. 1 vteřina a vypadají. Nebo shiftujeme, nebo shiftujeme, nebo abych to rushnul. Vevoň to tady. Rushnem to na ně. Ty král. Oh shit, tak to je v háji, to je v silný, to je v říti. Pojď, neumírej, nice. Dej ho, prosím. Jo. Oh yes, yes. Krása, mám tam málo srdíček, máš nějaký ty hlavy? Jo. Tak kup za to ty jabka a jestli máš nějaký redstone, jak mi taky hoď. A zlato, hoď mi redstone a zlato a já koupím. Nemám zlato. Ne, no, tak diamond. Ten. Poušně koupím. Mám teda regeneration jenom pro sebe, bohužel. Tak dobrý, ale ještě tady jsou další lidi, takže... Dobrý, pojď jdem. Si dám to jabko jedno. Za mnou hlavně chodil, aby jsem... Ale ono ukazuje kompas... A tamhle. Tamhle je. Dobrý. Ty, to jsou svině, vidíš je. Ty krása. A tamhle jsou dva dole. Ne, nech je. Au. Oni střílí ze zdola, jo, na nás. Pojď, přejdem tak do vedle. Ty vole, to jsou taktičky tady. Tady se dá taky jít k soupeřům takhle hořečkem, oni tam staví nějakou bejsku. Hlavně ty druhý, ne? Teď tak nesmíme udělat chybu, jo, nebudeme. Musíme počkat třeba, až se rozdělej, nesmíme udělat chybu, no. Nebo můžeme počkat, až padnou zdi. Hele, mohli bychom počkat, až oni půjdou do sebe. No. Nebo hele, počkej, on tam, já zkusím na něho naběhnout zezadu a schodit ho. Yes. Dobře, au. Ne. Do piči! Pardon. Uteč, ne. On měl 4 hapka, ale jsem ho zabil. Tamhle. Dobrý. Dám, pojď. Ten druhý je tamhle pod zemí. Nebo to není? Já si rychle koupím jabko, počkej. Já se omlouvám, že jsem řekl prosté slovo. Dobrý, klídek, dali jsme. Když tak vypípnu. Pojď. Hele, za 5 vteřin padají ty druhý zdi, tak to necháme, jo. Jo, přesně tak. A pojď, půjdeme tou cestou dolů asi. Jo, pojď tudy. Tady, za mnou. No. Tady to není ani vybraný, nebo já to vybraný. A já... Tamhle ještě asi bude jeden podzemí. Pojď, tady bude jeden podzemí. Dobře. Ty vole! Do. Musíme to dát. Jsi si jistý? Pojď, to dáme. Dobrý, jsem mrtvej. Ne, kolik mu zbylo jedno hávko, ty vole. No dobrý, tak takhle vidíte, nám to vůbec nejde, jestli, já to říkám v každém videu, jestli chcete vidět profesionální let's playe, tak se dívejte na někoho jinýho. Ale mu zbylo fakt strašně málo, ne. Ale dostal jsem Golden Skull, takže už mám 15. Já to teďko otvírat nebudu, otevřu to všechno v příštím videu, ať to teď konc nezdržu zbytečně. OK, jsme tu na další mapě, teďko jste viděli střih takovej trochu méně profesionální, protože já jsem tady začal něco blábolit, nějaký blbosti a ještě mě to připojilo do blbý arény, takže jste viděli jako střih a jsme na další mapě, která se jmenuje Shrine. Je to, tady tu mapu už s Crazy jsme hráli hodněkrát, máme tady takovou taktiku, kterou uvidíte za chvíli. Nebo za chvíli, za 4 minuty a 7 vteřin, což budou padat ty zdi. Zatím si musíme rychle natěšit suroviny. Já si jenom podívám, co tady mám, jak tady mám nastaveno. Dobrý, render distance na 8, protože kdybych to měl navíc, tak by se to lagovalo. Takže honem musíme natěžit zlato a iron. A já možná udělám i ty stringy si nakopu, protože za stringy můžete kupovat luk A nebo šípy a luk a šípy se hodí, že jo, na střílení po nepřátelích, takže... A ještě když jsme nahoře, no. No právě. Naše takovou taktikou je jako být po střeše k tomu nepříteli. Což uvidíte za chvíli, bude to celkem zajímavé, myslím. Jinak jsem koukal, že i Ment už natáčel tady z Crazy Walls. Takže jako už nejsem jediný, kdo to natáčel v Československu nebo na československé YouTube scéně. Takže jako ono je to jasné, že to bude někdo další točit, to jsem si určitě nemyslel, že by to nikdo netočil, jo. Ale jakože ono je to hodně zajímavá minihra a myslím, že i hodně zábavná, takže třeba jestli vás, klidně se na ně můžete podívat, jako jestli vás nebaví moje videa, tak se můžete dívat na něj, že jo, mně to je úplně jedno. Tak tady je taková skrytá čestka za tím ohněm, o který třeba moc lidí neví, nebo já nevím, jestli o něj moc lidí neví, protože je taková prostě skrytá, takže tak, mám 5 zlata, kolik máš těch věcí, kolik máš? Mám, jo, ty jsme trošku. Už jsem udělal enchanting table, ale nemám moc XPček. Já taky ne, mám 11 XP lahviček. Musíme vylootovat ty čestky ještě. Kolik máš redstone? 0 už. Okay. Kolik máš ty? 4. To je nějak málo, ne? Ne. Ještě nám chybí nějaký secret čestky a ty ani nevím, kde jsou tady. To je jedno. Opět udělám stejnou strategii. Spojím ty knížky do sebe. Třeba 4 levely. To fakt nemá žádný redstone a nemá žádný lahve ani? Mám 1 redstone, teda 4 redstone, a lahve už nemám. Záš srandu? Tak já nebudu mít ale ani na ten meč. Počkej, hledej. Co jsi s tím dělal? Ty jsi jako enchantoval celý armor, jo? No, enchantoval jsem si celý armor. A mám pro tebe 3. Ty lahve? Jo. A to mi asi nevystačí na 4. level. Já si koupím aspoň ten armor. 1, 2, 3. Nic. Ještě kolik čestek nám tady chybí? Ještě 1. Secret česká, jakým zkusíme najít, třeba v ní budou ty. Ček, kde je? Třeba v ní budou ty lahvičky. To asi nenajdem. Takže nebudu mít meč srapné s 3. Sorry. Protože Crazy to celý posral. To je posral, já nevěděl, že máš takhle málo. Kuro. To je jedno. Tak někoho zabijem a to, nebo ty někoho spíš zabiješ? Jo. Ty vole, teď jsem úplně spustil kašelku, no, takže si to moc smutno. Jo, ještě ten luk bych s ním mohl udělat, udělal jsem si regeneration potion aspoň. Stíháme. Jo, a jdeme nahoru. Máme 18 vteřin, stíháme v pohodě. Tady se dá jít takhle nahoru a myslím si, že to je dobrá strategie jít. Kámo, druhý jsou taky nahoře tady. To je jedno, taky zabijem. Jít takhle hořejškem. Není tady nikdo nahoře. Byl tady tenhle ten, jakoby, pozor, ať můžu jít střelit. Jsem přešel ty zdi. OK. Tam má někdo diamant. Tamhle jeden kupuje. Kdo to vzal, ten diamantový čas? No, tak víš co, nekoupili si ty meče. Ale tamhle jeden kupuje a nemá skoro nic. Tamhle, oni do sebe jdou do sebe. Pojď. Jdou do sebe, super. Ne, počkej. Měl skrlnou takhle. Ne. Mám luk, jo. Nechoď tam, ale já nemám nic skoro. To nevadí, já mám hodně toho. Já nemám ale ani na enchant, hele, jo, mám, krása. Výborně a down, nádhera. Tak vidíš to? Hele, mám helmu. Tady máš ty vole XP batlujek, nevím čeho. Tak, kde jsi, kde? Hoď mi to prosím tě. Super, krása. Tady máš 15 tohodle. Ale ještě tady, to asi nebudu ještě všichni, mám 2 hlavy, kolik máš hlav? Mám 4 jabka. Jo, tak mám taky teď 4 jabka. Super, krása. Enchant. A jestli můžu enchantnout ještě. Enchanting. Tak mě hlídej mě, já nemám table, ale enchanting. Já taky ne. Já koupím. Nekoupím, že nemám redstone. Jsme to fakt postrali teď, tamhle je, pojď za mnou, ale chraň mě. Tamhle je jeden. Nemá nic. Jo, já jdu zabít. Ne, už má, zabij ho, prosím tě. Hlavně ať není nikdo jiný už, jo? Si zatím ho enchantuju. Samý kraviny. OK, jsme zpátky. Jsme zpátky, bohužel jste jako viděli střih, protože já tady nahrávám zvuk a spustilo se mi tady nějaké video nebo co. Teď už to je dobrý. A mám bohužel blbý enchant. Padaj. Ale to je jedno, co se dá dělat. Takže jdeme, spadly nám ty kon zdi. Jdeš za mnou? Jo, už jdu. Tak pojď. Tam, no kurva, nechoď na ně. Pozor, pojď za mnou. OK, jdu za tebou. Ten je down. Dobrý, ještě jeden. Jsem si nedal to jabko, já jsem idiot. Dobrý, nedávám. Výborně, 6 jablek. To jsem nemůžu, jsem udělal, protože jsem dostal pickaxe. Aha, to je srandy, no. Ty mám 2 regeneration points. Mám 1, mám 6 jablek, nebo teď už 5. Pojď, podle kompasu. 3 týmy ještě, že jo? No. Tak počkej, pojď. Tamhle jsou 2 enchanty, nemají nic, pojď, jdeme do nich. Jsou down. Tyhle lidi jsou strašně marný vždycky. Easy. Jejich je úplně líto. Do nich. Proč to žereš? No, takových jablek. To mohlo být moje jabko. Tak ještě poslední tým zbývá, co to je za koně? Nevím, kde jsi? Slyšíš ty koně taky? Ne. Aha, to je zase tady z toho videa zřejmě. Jsem idiot, tak moment. To je jedno. Dobrý, já tady mám, bohužel, tady mám puštěný ještě jedno video. Ale, kuku. Nechci, to ne. Střílí po mně. Nehraj si na ninju. Easy, protože mám regeneration. A vyhráli jsme, krása. Mám top killů, takže gratuluju. Jak to, že máš top killů? Ne. Gratuluju k vítězství. Jo, vyhráli jsme, dobrý. Vyhráli jsme, to je super. Takže my se ještě připojíme do jedné arény a budeme zpátky. OK, jsme na mapě Egypt a jdeme hrát. Přesně tak. Sorry, že tady to video možná je takový trochu zmatený, že jsem tam dal pár střihů jako takových trochu nehlášených a tak, ale já jako to se omlouvám, to jsem nechtěl, ale bohužel to bylo nutné udělat. Teď jsme tady na mapě Egypt a těžíme. Egypt je dobrá mapa, tu jsme hráli jenom občas sice, ale... Jasně no, ale myslím, že jsme ji hráli, ne, nejvíc jsme hráli tu předchozí. Já vím, že Egypt jsem vyhrál úplně sám proti 5 týmům nebo 6. Pamatuješ? Ne. Já už nevím, já už se nepamatuju. Tak online je věc, jestli si těch 6 týmů killnul, nebo jestli si jenom proti 6 byl. Jako my když tady hrajem, tak já většinou chcípnu a Crazy to pak vyhraje, že jo? To je jako obvyklý. Protože... No, ale teď jakože Shift točí, tak se snažím ho ochránit přece jenom, takže... No, jinak se na ně Crazy vždycky vyprdne a vyším pryč. Ne, jako dělám si srandu, já jsem proználama, jako to já vím, ale tak to jako, to říkám furt, takže už to říkat nebudu a budu říkat radši něco jiného. Já jsem hrozný skill, tyjo, prostě. No, tak jako zase jako takhle vychvalovat nemusíš. Teďkonc to musíme udělat líp než v té minulé hře, v tom, protože před to bylo takový zmatený. Musíme si rychle udělat ty enchanty a tak dále. Jo. A... Dělám enchanting table. OK, já mám 1 level. Mám 22 redstoneů, což je dost. Koupím si lahve, mám 16 lahví. Koupím si armor. Kolik máš redstoneů? 6 ještě. Hodíš mi to? Všechno? No já to hodím tobě. Dobrý, já jsem si to hodil. Dobrý. No. Takže... Já koupím ještě ten... Regeneration kupovat nebudu, zatím koupím takhle. Potřebuju ale levely. Protection 1. Co dál? 4 levely na Protection 1. Protection 1. Všechno protection 1, kámo. Tak k čemu budu mít všechno unbreaking? Hele, protection 1 to zase tak marný není zatím. Protection 1, hej, to bude super možná. Snad se mi to teďkon povede ještě. To jsem nechtěl tu lahev poslední hodit. Protection 1 a už nemám na boty. Nemáš ještě? Mám. Kolik? 2 levely. Tak mi enchantní boty, prosím. A máš meč? Mám. A nemáš nějaký zlato? Protection 1. Chytej. Super, díky. Tak to je dobrý, že máme oba full protection 1, nemáš zlato? Mám jedno. No tak to nic, to nemáme na regeneration, to jsou potřeba 2. Tak a tady na té mapě musíme jít sem takhle. Ano, a schovávat se za zdma. Za zdma. Nevybrali jsme asi všechny ty secret chestky, vlastně jsme nevybrali vůbec žádný. Nepotřebujeme. Ještě minutu, tak já ještě tady je, bude jedno si dojdu. Já jsem vzal 2. Takže třeba by tam mohlo být zlato a za to bychom pak mohli koupit, hele je tady zlato, super. Další zlato. K tomu můžu koupit ještě regeneration potion. No. Takže se to vyplatilo. Jo, docela jo. Tak jdem. Tady se vždycky schováváme, jak už Crazy říkal, za těma sloupama, když ty zdi spadnou. Každý za jedním sloupem, tak. Tam je jeden týpek podzemník. Aby jsme mohli dát. Dobrý, jsem ve hře, jdem na to, jo? 20 sekund, ok, takže nevykukuj. Jenom, hele, ta docela je přiblížený, takže to bychom mohli zabít. Tady je někam do země. Jo, on jde v podzemí. Myslím, že bychom mohli do něho jít. Mohli, no, ale já nevím, jestli jsme toho nelitovali, víš co? Počkej, teď buď skovaný. Tak, ok, oni jdou do sebe sami. Tak necháme je, ať se pobijou. Tak, už zabili jednoho. Jsou tam 2. Tak, dobrý, pojď. Těch 2, jo. Tamhle jeden nahoře, jo, ať nechcípneš. Ok, on jde do mě, no, super, to je krása. Pomož mi! Nejdou 2 po mně, no. Já je oba zabil. To si děláš prdel. Ty vole. Jo. A myslel jsem, že jsem mrtvej na místě. Sorry za to sprostý slovo, ale... To je dobrý, v pohodě. Wow, kámo. Já úplně, že už do prdele zase jsem mu nepomohl, protože já jsem šel do jednoho, že? A zabili jsme všechny, už tady nejsou. Jo, tak honem, já si udělám sharpness. Ne, jeden ještě. Ne, to je za doma. Tak to jsem teda ani sám nečekal. Zkusíme sharpness 3 si udělat. Máš sharpness 2? Mám. Tak já ti hodím jednu. Chytej. Třebu tyhle. Blbosti. Kolik máš jablek? Málo, nemám žádný, ale mám hlavy. Tak, když tak to udělej. Třeba mám málo levelů. Dobrý. Dám si sharpness 4. A goldu máš kolik? Mohl bych sharpness 5, bych asi nestihl 6. 6? No. Já ti dám 1. Že bych si něco koupil. Kup si něco za armor. Tak, nebo si to kup ty, já mám sharpness 4 a mám málo levelu. Dobrý, ne, potřebuji, já už nemám. Dobrý, už díky, už mám. Tak pojď, ale rychle, jo? Rychle, pojď, 13, děj ty jabka rychle, už je 10 sekund, pojď. Skováme se sem do domečku, rychle. Mám 2 healing potiony ještě. Ty vole, není slyšet motorka, že ne? Je. A dost silně, ale to je jedno, pojď sem, pojď do domečku a ti hodím něco, jo, hodím ti tohle. Máš jabka? Kolik máš? 2. Jo, a nechceš sharpness 2? No, asi ne. Nevím, nechci. Tyjo, ale to bylo teda, jak jsem killnul ty 2 hráče, já se jako nechci vychvalovat, ale to jsem sám ani nečekal, jdem do nich. Oni jsou tým, že jo? Ne, nechoď. Nebo ne, zůstaň s toho domečku, ať přijdou oni za náma. No. Dobrý, už sem jdou. Dobrý, kam si se zdechnout, tamhle si. Ne, pomoc. Dobrý. Dělink. Ne, nemůžu, kámo. Já taky ne. Vyhápka. On má jedno. Krvního. Mám jedno srdce. Dělej, healuj. Skojí se za mě, dobrý den. A... Ne, po mě jde další! Zabij ho, zabij ho, zabij ho! Nemůžu, počkej, drž. Drhám. Dáváš to? Jo, dobrý, zdrhám taky. Jsem si nekoupil žádný ten armor, že jo? Počkej, ne, ty mě tady. Shit. Zabij ho, nekoď prostě. Do něj, nekoď do shifta, vole. Dobrý. Tak dobrý. Klídek, nemáš nějaký levely? Ne, teď je vůbec kámo nedávám, počkej. Hodím ti všechno, co mám. Jsem si mohl koupit. Dobrý, díky, to stačí. Ještě jsem jak Demen chvilku mlátil tam toho Sharpne s jedničkou, protože jsme si nebyli s tebou. Tady je luk. Počkej. Hele, koupím nějaký ty hlavy. A mohl bych se mi hodit. Pojď asi, jdem. No, tak nic, kašlo, enchant, jdem. Jeden je v podzemí. Ještě regeneration si koupím, moment, čekej. Ne, tady ne. Já všechno koupuju pro sebe, jo, já jsem takový sobec. Tamhle jeden v podzemí. Já vím, pojď jdem do něj, nebo ono ho zabije ta hranice, že jo? No. OK, už jdu do něj, Cípni. Easy. Kolik máš kilů? Nevím, 4. Mám 2. No tak ty zabil, ale tam ty úplně luxusní. Jasně no. Tak jdem podle kompasu. Jseš za mnou? Nejseš? Jo, počkej, sežeru jabko. Hele, počkej, já si enchantnu boty ještě. Tamhle. Stůj, prosím tě. Dobrý, boty. Tamhle, jo, tamhle, ty jsi šel do nich? Počkej na mě. Ten je noob strašný. Tady jsou dva, oh ne! Já myslel, že tam jsi. Tamhle, běžím za tebou. Stůj, prosím tě, stůj! Jo, ty jsi tamhle. Tam byli dva, myslel, že jsi šel do nich. Jo, vidím. Počkej. Za tebou! To je blbý, to je dost blbý. Zdrhám, sorry, nechal jsem tě tam. Dobrý. Dáváš to, zdrhej. Bijeme se tady všichni. Zdrhej, my se tam bijou. Pojď zabít tohle. To asi nepůjde. To je hajzl. Oni zapálil. Musím do vody. Ne kámo, jdeš hrozně dopředu. Mají málo. Teda oni mají hodně, my máme málo. Dobrý. Ještě poslední jabko sežeru, hele. Jo, ještě 3 týmy naživu, no. Au. Zdrej, kámo. Ne, nedávám vůbec. Kde jsi? Tady killuju, snažím se ho killnout. Jo, je tu, hej, ale jde po mně ten druhý. Zdrej. Já nemůžu, já hořím. Ne, půl hápka. Tak nic, no. To si dě... No. Dobrý, zdrej, jde za tebou. Ale je docela daleko. Mám půl hápka, no. Úteč. No, tak nic. Nevadí. Ale dobrá hra to byla. No, nevadí, dobrá hra. Takže to by bylo všechno pro tohle video. Je možný, že spolu natočíme ještě nějaké další, třeba z Crazy Walls nebo z čehokoliv jiného. Pokud se vám video líbilo, můžete podpořit Crazyho likem, odběrem, komentářem, mě taky. Podívejte se na Crazyho kanál, uvidíme se u dalších videí, ať už z Crazy Walls nebo z čehokoliv jiného. Loučím se s vámi, užívejte si života, mějte krásný den a čau.